A já se možná ještě krátce představím, když doufám, že víte, mé jméno Jiří Kolář, jsem solution architect, middleware, v Redetu pro Česko, Slovensko a CEE. A to, o čem budu mluvit, je integrace v cloudu. Já jsem jako vyrobil taky dvě hodně podobné prezentace, které ne, že bych si chtěl ušetřit tolik práce, ale měly by ukazovat to, že tak hezky, jak umíme nasazovat integrační věci v OpenShiftu, tak dokážeme nasazovat taky procesy v OpenShiftu. O tom jsem mluvil teďka před chvílí někde vedle. Byl tam někdo z vás? Jo. Tak to není, že bych chtěl jako fakt šetřit slidy, ale ideou je jako ukázat, že ty věci jsou koncepčně, co se týče nasazování, opravdu stejný. Tak. A on teďka vlastně ten Google, že jo, protože je tak málo lidí. Jo. Tak. Pojďme na to. Integrační problém. Je to něco, co je asi všem poměrně známý. Klikám. Co bude asi všem poměrně známý. Je to poměrně na té nejvyšší úrovni obecnosti jednoduchá věc. Jde o to, že mám různý systémy, aplikace, prostředí a chci nějakým způsobem spojit dohromady. Od věka diskuze o tom, jak to udělat, jestli tady mít uprostřed jednu velkou troubu, do které se to bude všechno sypat, anebo všechno by mělo být spojený se vším, a jestli tak jak spojený a tak dále. Ty názory se nějakým způsobem postupně v čase vyvíjí, takže je možný, že IT lidi, a teď nás jako všech IT lidí, měli na to podstatně jiný názor, než máme dnes. Je to tím, že se některé věci zesložitují a přibývá nám různých vrstev, ale taky občas se nám něco zjednodušuje a doufám, že tohle bude ten případ, kdy ukážu, že se něco trošku zjednodušilo. A tak, to klikátko tak jako napůl kliká, nebo spíš teď už vůbec. Svítí a přepíná. Tak, jsou tady dva nějaký zásadní způsoby integrace. Jedna je ta aplikační a druhá je ta datová. A když mluvím o aplikační integraci, tak ta integrace je o tom, že já se snažím nějakým způsobem řídit interakci mezi různýma systémama a jde mi o tu interakci. Znamená, jde mi o to, že někdo provede nějaký krok, který se mi někde jako reflektuje jinde. Když mluvím o té datové integraci, tak je to o tom, že nějakým způsobem se snažím integrovat datové zdroje. To znamená, třeba chci, aby nějaký systém četl data a mohl je číst zároveň z nějakého file storage a zároveň z nějaké databáze a zároveň z nějaké webové služby. A bylo to pro ně transparentní. Tomu druhému se věnovat nebudu dneska, musím na tomu prvnímu. Druhý je datová integrace, máme na to taky hezký produkt, který se jmenuje JBoss Data Virtualization, ale o tom až jindy. Takže to, o čem budu mluvit dneska, je aplikační integrace. Tak. To, co my máme na integraci, je JBoss Fuse. Si zkusím stoupnout za ten stolek, když to tam nahráváme. Je JBoss Fuse a jsou tam ještě další dva produkty. Jedna je datová virtualizace, to jsem zmiňoval, druhá je AMQ, což je messaging. Když pořídím JBoss Fuse, dostávám messaging uvnitř, protože messaging je v podstatě nějaká transportní vrstva z pohledu přepravy těch událostí. To znamená, je nedílnou součástí Fuse, logicky. Jak vidíme v tom portfoliu, je ještě něco na automatizaci, to je to BPMko, to je nařízení procesů a pak je tam nějaká platforma. Tak, já než bych nechtěl přepínat živé slidy, a to je vždycky takové heslo, tak. V podstatě jiný obrázek zobrazující to stejný, Často tam bývá určitý překryv. Já občas dokážu věc typu pošli mi dotaz z mojí aplikace, která je připojená messagingem někam dozadu do nějakého Salesforceu. Občas dokážu odbavit i tou datovou tou virtualizací, jo, i tou integrací aplikační. To znamená jako rozhodnout se, kde chci použít co, vyžaduje nějaký trošičku sofistikovaný rozhodnutí a nějakou znalost té architektury a hlavně toho use case. Musím vidět, kam to chci dál rozvíjet. Jo, pokud mě jde opravdu jenom o data, můžu se dívat sem. Pokud vím, že mi tam jde o nějaký trošičku složitější řízení, nějaký souslednostní těch událostí, pak mi nejednoznačně o ten Fuse.
Tak. Takže co je Fuse? Je to nějaká, tady to slovo nikdy neumím přeložit, lightweight, ví to někdo česky? Odlehčená, vždycky je taky divný, já asi jo, tak je to odlehčená integrační platforma. Proč je odlehčená? Protože v dobách nedávno minulých se říkalo, že na tu integraci potřebují nějaký ESB, což je nějaký obrovský stack, kde používám nějaký klikací nástroj na přetahování toho, co chci s čím spojit, a pak to běží v nějaký šílené mašinérii a je to hrozně celý veliký a takových produktů tady pár na trhu je a ještě se používají a ještě si je i snad dneska možná někdo koupí dokonce. A ten koncept toho Fuse je jako opravdu to dělat jednoduše. To znamená, já si tu integrační logiku napíšu v nějaké poměrně jednoduché notaci, kterou tady trošku jako zkusím jako nakousnout, můžu se jim moc věnovat, byl tady na to nějaký workshop, možná jste na něm někdo byli. A poměrně jednoduše si opravdu napíšu nějaký kód, protože ono opravdu pro toho vývojáře je lepší psát si nějaký kód jednoduše v nějakým integračním kvázi jazyce, než se si hrát s nějakým klikacím nástrojem, kde se mu vždycky ztratí kurzor nebo šipka a on je jako naštvaný. Že? Vývojář tohle nechce. Vývojář chce mít verzování, chce mít nějakou možnost nějakých oprav, chce mít možnosti to trošku debugovat. Takže ten nějaký prostě psát si to nějakým prostě kvázi integračním jazykem, který běží jako reálně kód, on to je vlastně Java kód, je prostě ve finále jako lepší, než se snažit o nějaký klikátka, který jsou tak dobrý na jako prezentaci, ale pak když se začne vidět řešení, tak už vlastně to nikdo nechce. Že? Tohle jsou nějaký obdobné produkty, které řeší ten stejný problém, dle mého názoru minimálně první dva podstatně složitější, než je nutný. Tak, teď bych tady chtěl zmínit nějaký use cases, který jsou relevantní v tomhle případě. To, o čem jsem tady teďka mluvil, respektive když jsem ukazoval ty předchozí jako podobné produkty, tak řeší spíš tenhle ten problém. Nicméně, tím, že jsem říkal, že uvnitř toho Fuse je nějakým způsobem messaging, tak já tím Fuse můžu řešit jednak nějaký use case, kde mi jde opravdu o nějakou messagingovou platformu. To znamená, já chci posílat zprávy mezi endpointama, nezajímám se příliš o ty rozhraní, mám nějaký už, jako dokážu z toho endpointu posílat zprávy, jde mi o nějaký performance, o nějaký složitější síť těch v podstatě nodů, které spolu komunikujou, a to, co mě hlavně zajímá, je ten messaging. To znamená, aby zpráva byla doručena na víc míst, spolehlivě, rychle, abych to dokázal škálovat a podobně. Jo? To má typický messagingová platforma. Tím, že uvnitř toho Fuse je to MQ, tohle dokážu zaručit. Druhá věc je, že chci už dělat nějakou integraci. To znamená, už mě začínají zajímat nějaký API, začínám to použít jako nějaký gateway, celkem častý použití tady v tomhle kontextu je nějaký IoT, nějaký případ, kdy chci jít poměrně na nízkou úroveň a třeba se bavit o nějakých senzorech a nižších zařízeních, jakoby, který mají nějaký binární protokoly a podobně. Chci dělat něco podobného jako předtím, ale už trošku víc pracuju s těma rozhraníma. To znamená, ty endpointy jsou různý obskurní komunikační protokoly. A já chci, aby se dokázali spolu bavit věci, které nemluví stejnou řečí. A ten třetí koncept je taková ta pohádka, kterou jste určitě v SOA pohádce určitě už zaslechli o tom ESB, což je taková ta velká trouba, do které já mluvím jedním hlasem a na konci se mě ozývá jiný hlas. Prostě to stejný, nějaká konverze nějakých komunikačních protokolů plus nějaká sběrnice celopodniková, celo cokoliv dalšího, která mi to nějakým způsobem sbírá a jednotně někde vyplivává venku. No, takový to sofistikovaný poměrně komplexní integrační nějaký scénář. No. I tohle tam dokážu dělat, ale jak jsem říkal předtím, myslím si, že je poměrně jednoduše. Není to zdaleka takovej rocket science, jak to bylo dříve prezentováno. Tak, z čeho se ten Fuse vlastně skládá? A on se skládá z několika, typicky Red Hat produktizuje komunitní technologie, znamená několika komunitních dílků, které jsou různě vyvíjený hodně komunitou a míň náma a hodně náma a míň komunitou a podobně. A to, co je v něm zásadní, je, že tam je Apache Camel. Kdo zná Apache Camel? Víc, ještě někdo? Nikdo nezná Apache Camel. Apache Camel je takový malej
a pěkný projekt, který vznikl v Apache Foundation. Je to projekt, který řeší právě integrační logiku. A je to, ten KAML je v podstatě komponenta, které řeknete, odkud chcete vzít co, kam to poslat a případně co s tím udělat. To znamená, tam neřeším žádný deployment, neřeším ten messaging samotný, to znamená, když mám víc těch nodů v té integraci, kam se mi to bude posílat, řeším tam opravdu, co chci udělat s tou informací. No, pod tím je samozřejmě ten messaging, který mě umožňuje to, aby se mi ta zpráva, kterou já někde seberu a pošlu do toho KAMLu a on nějak přechroustá, dostala třeba někam jinam, že jo? Protože ta integrační řešení nakonec není jakoby jeden stroj, na kterým to celý běží. Že jo? To může být spousta strojů, na různých jakoby zařízeních běží různý části a já chci nějakým způsobem, aby mezi sebou byli schopni komunikovat. Kromě standardního klastru, to znamená, že snažím, aby to bylo nějakým způsobem HA a dělat nějaký load balancing, často opravdu chci distribuovaný složitý řešení. Tak, na to mám ten messaging, to je nějaký ten transport těch dat mezi sebou. A pak tam chci nějakým způsobem zajistit to, aby když mám hodně těchto nodů, abych byl nějakým způsobem schopný tu integrační logiku na ně deployovat. To znamená, když si vyvinu nějakou krabičku, která mi schroustá nějaký binární protokol a vysype mi třeba restový volání, abych tyhle krabičky, které si vyrobím, což já ten KAML, byl schopný rozdistribuovat do té mé poměrně komplexní sítě. A to potřebuji nějaký deploymentový nástroj. Na to se používá při klasickým standalone řešení se používá Fuse Fabric a v případě cloudu, respektive cloudu, nechtěl užívat moc to slovo cloud, v případě OpenShiftu se na to použije OpenShift samotný, respektive Kubernetes částečně. Ukážu. No, znamená, tohleto je něco, co používáme ve chvíli, kdy nám ten Fuse běží jakoby nějakým způsobem standalone. Ve chvíli, kdy začne používat ten OpenShift, tak tohle trošku vníme za něco jiného. A tak. Já jsem slíbil, že trošku vysvětlím, jak fungují ty routy, ten KAML. Ta integrační logika, tomu říkáme routa. A funguje to zvenku poměrně elementárně, to znamená, tady je nějaký endpoint a tady někde je zmíněný, že v tuhle chvíli máme nějakých 150 a víc konektorů na různý systémy, jo, znamená nějaký Facebooky a Salesforce a SAP a klasický webové služby a REST a soubor a e-mail a co mě prostě napadne, cokoliv dalšího. To znamená, to je někde tady, jo, to je ten vstupní bod, to je ten endpoint na jedné straně. A tam já řeknu, tady dorazí třeba e-mail. A ten e-mail chci nějakým způsobem zpracovat a chci, aby se mě v tom e-mailu je třeba, nevím co, jméno zákazníka, co mě poslal můj obchodník a nějaká velikost nějakého dealu a já to chci na druhé straně poslat třeba do nějakého CRMka. To bude tady třeba. Jo? No a to znamená, že já musím vzít ten e-mail, přečíst si tam tu informaci, ověřit, že je validní, pak ji nějakým způsobem zpracovat, říct, že ji chci poslat do jednoho CRMka a ještě někde třeba zalogovat. To jsou tady ty krabičky uvnitř, to je ta moje samotná integrační logika. A pak mám nějaký endpoint na druhé straně a to je někde to vyplivnu, což třeba typicky může být to SAPový rozhraní, který tam zavolám, nebo je to třeba nějaká fronta, která to pošle ještě někam dál a tak dál. Jo? Znamená, tohle je ten způsob, jak já tvořím tu vlastní integrační logiku. Endpoint, procesor a na druhé straně druhý endpoint. Jo? To, jak se tohle reálně implementuje, tady nemám na to slide, když by si to možná sloužilo, jsou v podstatě možnosti, že si to naklikávám v nějakým jednoduchým editoru, to je takový, aby se trošku vlk najet, já si myslím, že to není nutné vůbec dělat, anebo používám nějaký XML, který je nějaký standardní notace, který mi říká typicky from, něco transformuj doruč někam. No? Je to prostě nějaký DSL, poměrně jednoduchý a hezký, který si dokážu nějak napsat a použít. Třetí možnost je psát to v Javě přímo a tam pak používám normálně tečkovou notaci nějakých zase metod a je to zase nějaký from, někud, udělej něco, pošli někam. Je to takový hezký Java kód, dobře se to čte a je to poměrně srozumitelný. Myslím si, že je jakoby dobrá cesta napsaní přehledný pro vývojáře. Za mě asi jako doporučovaná. Výhoda toho XML je samozřejmě, že se trošku líp pak strojově zpracovává dál, když třeba chci nějak modifikovat to,
ty věci jako automatizovaně než, ta, než ten Java kód, ale i ten Java kód se vlastně dá nějakým způsobem generovat. Tak, zpívám na čas, 50 mě paní říká, že mě vyženete, za 9 minut, tak. Takže Fuse Fabric, a to je ten, ta deployovací věc. Ona je taková skvěle chytrá a ona umí dělat takové věci, třeba, že tomu dám, tady je 5 nějakých strojů, na kterých musí být SSHčko a Java, který jsou, jeden mám tady v datacentru, druhý mám někde u zákazníka, třetí někde v cloudu nebo něco takového. A já chci ten cluster integrační rozšířit na tyhle stroje. A ten Fabric se podívá, přihlásí se tam tím SSHčkem, nakopíruje si tam celý ten Fuse stack, znamená ten samotný runtime, pustí ho tam, deployne na něj nějakým způsobem něco, čemu říkáme profil, což profil může být například ten jakoby integrační router nebo nějaký prostě set nějakých aplikací a pustí to tam. No. Já mám na jedné straně nějaký dashboard a tam vidím, že se to nějakým způsobem jako děje, že mi to tam běží, že mi to komunikuje, že se to na tom stroji spustilo nebo nespustilo a mám nějakým způsobem pod kontrolou tu celou platformu. Ve chvíli, kdy vyrobím nějakou chytřejší routu, to znamená, řeknu předtím, než se to někam odešle, tak tam ještě přidej nějaký další informace, tak tomu řeknu, updateuj mi všechny tyhle ty profily, ten Fabric se zase podívá na celou tu moji síť těch nějakých nodů, zjistí, že tam běží takový a takový verze a udělá mi nějakým způsobem update zaběhu, kde to nějakým způsobem rozdistribuje tu novou verzi. Tak, co to umí? Umí to nějak elasticky se zvětšovat, to znamená, ono to umí jako říct, že třeba když je tady ten endpoint moc vytížený, protože tam je moc dotazů, tak to nafoukni a naalokuj mi nějaký ty další nody a zase na nich něco jakoby udělej. A podobně, to znamená, je to nějakým způsobem elastický. Co to je zajímavého? Umí to nějaký hot upgrade, to mělo být asi nějaký hot plug a někdo z toho byl hot upgrade. A patching. Podstatný je to, že to umí jako zaběhu se nějakým způsobem upgradeovat a deployovat tam ty věci. Tak, a teďka trošku jakoby využiju tady to, co jsem tady, tady ten koncept toho rozšiřování se po nějakým infrastruktuře, který jsem tady vysvětlil, využiju teďka za chvilku znova. Využiju v kontextu OpenShiftu. Takže teďka jako se trošku zopáknu, co jsem říkal v té minulé věci o tom VPNku, protože to je v zásadě stejná písnička. A OpenShift. Kdo slyšel už o OpenShiftu dneska? Určitě všichni, protože se tady o něm mluvilo celý den, že jo. Kdo neví, co to je Linuxový kontejner? Vůbec. Netuší. Všichni ví. Je to nějaký izolovaný proces, který mě běží můj stack knihoven a na něm mě běží nějaká aplikace. Výhoda toho je, že si vyrobím nějaký image, který zreplikuju a pouštím na tom operačním systému bez toho, abych musel startovat nějaký virtuální mašiny, takže je to hrozně jakoby rychlý a efektivní. Tak, OpenShift, nějaká platforma, která s tím nějakým způsobem pracuje. Chtěl bych tady trošku vyvrátit to, že OpenShift je nějaký cloud, OpenShift běží někde v Amazonu jako OpenShift online a můžete ho použít jako veřejnou cloudovou službu, ale hlavně je to kontejnerová platforma, kterou si můžete vy dát do vašeho datacentra, což je hrozně důležitý, protože spousta zákazníků je hrozně vystrašená, když řeknete slovo cloud, tak utečou. No. Podstatně tom OpenShiftu a i naše poměrně velká konkurenční výhoda, že ten OpenShift běží on-premise na vaší infrastruktuře. No. A ten OpenShift, jak, jsem, jak už jsme se bavili, nějakým způsobem pracuje s tím životním cyklem těch kontejnerů, běží on-premise i v cloudu, i oboje. Jo? To znamená to, co je na něm celkem hezký. Já si dokážu ten OpenShift cluster spustit u sebe doma v datacentru, ale nějakou část nějakých nodů si vysunout ven třeba do Amazonu. Protože řeknu, tady poběží nějaká klientská aplikace a to já nechci na své infrastruktuře. Prostě malou část vysunu ven a řeknu, zákaznické aplikace poběží v Amazonu, ať si za to zaplatí oni. Umím. Jo? To je, proč říkáme, že to je nějakým způsobem hybrid. A tím, že v podstatě zabaluje ten OpenShift věci do těch kontejnerů, tak vyrábí nějaký už jakoby microservisy sami o sobě, protože ten kontejner má nějaký port, přes který se na něj mluví, což je vlastně opravdu nějaká jako prostě malá kontejnerizovaná služba. A umožňuje hezky nějakým způsobem automatizovat to nasazování, což je něco, o čem jsem tady před chvílí mluvil a teď o tom zase budu mluvit znova, protože ve chvíli, kdy mám OpenShift, tak to, co jsem říkal, že umí ten Fabric, to znamená, někam se přihlásit SSHčkem na nějaký stroj, tam něco nakopírovat, i tam spustit.
já tady vlastně nepotřebuju, protože to za mě udělá ten OpenShift tím, že mě někde vyrobí kontejner. To znamená nějaká věc jakoby škálování, nějaká věc, jo, to nepotřebuju, aby mě dělal ten fabrik, který mi to dělá ve chvíli, kdy žádný kontejnery a žádný OpenShift nemám, ale dělá mi to ten OpenShift za mě. Dělá mi to Kubernetes a já se o to vůbec nestarám. No. Což je, může být chápáno, že trošku jako duplikuju nějakou funkcionalitu, která je v tom fabriku, ale holt jednoduše kontejnery přišly a ukázaly se jako opravdu efektivní a prostě ukázali, že to je cesta, kterou se vydat. To znamená, Red Hat na to samozřejmě reaguje tím, že ten Fuse nějakým způsobem umožňuje, aby byl deployovatelný na OpenShift, aby ta integrace byla deployovatelná na OpenShift a samozřejmě i drží ten fabrik, protože ne každý chce OpenShift, někdo prostě chce svoje integrační řešení, OpenShift to nezajímá. Jo, znamená, tohle jsou věci, které tady paralelně žijou a žít budou. Tak. Ano. Ne, určitě nekonkurenční, podobný by se dalo s jistým způsobem chápat. A Kubernetes je věc na orchestrace kontejneru. Znamená, to se stará o to, abyste rozeběhli nějaký kontejnery, aby když ten kontejner umře, tak se naškáloval další, aby se posouvali tam či onam. OpenShift používá Kubernetes. Kubernetes je uvnitř OpenShiftu, nedělně. A to je taky samozřejmě důvod, proč my vyvíjíme Kubernetes spolu s Googlem, protože je zásadní částí toho OpenShiftu. Ten OpenShift je okolo něj a přidává některé další věci, které Kubernetes neřeší a ani nikdo nechce, aby řešil. Protože Kubernetes prostě dělá dobře to, co dělat má, to znamená, dělá orchestraci. A OpenShift dělá například to, co teďka řeknu. To znamená, zajistí pro vás to, aby když vy vezmete nějakou tu kmlý routu, aby se z ní stal ten kontejner. Ten kontejner se z ní stane tak, že přeskočíme další věc, která se týká deploymentu. Ten OpenShift ten kontejner se z té vaší routy, znamená z té vaší integrační logiky, může stát dvouma způsobama. V zásadě vždycky ten vývojář udělá to, že vyvine nějakou tu routu, což je nějaký to XML, Java kód a většinou ji dá do nějakého Gitu, protože Git je takový jako celkem standard, co dneska používáme. Pak se vyrobí nějaký Maven artefakt a teďka jsou dvě zásadní možnosti, nebo tři. První možnost je, vyrobím Maven artefakt, normálně si ho skompiluju na svém stroji a deployuju ho do toho Fuse s fabrikem, který mě běží někde na nějakým mým serveru. Nebo jdu variantou lokálního buildu. To znamená, pustím Maven, který vezme routu, použije plugin Mavenu, který vyrábí kontejnery, nebo respektive kontejnerový image, přesně, abych byl přesnej, a vezme tu routu, obalí, čím je potřeba, udělá, skompiluje to, udělá kontejnerový image a ten dá OpenShiftu a řekne spust ho. To je tato local build. To je varianta, kdy jsem vývojář, mám takovou tu ideu, že můj kontejner bych si měl vyrobit já sám, protože si to udělám na svém stroji a mám to celý pod kontrolou a můžu si s tím trošku hrát. To mají radši trošku vývojáři. Pak je tady druhá varianta, tu mají trošku radši jako operations a to je ta typická OpenShiftí cesta. To znamená, já jediný co, tak řeknu, tady je Git s... On by ten Maven repozitář měl být někde uvnitř tady té šipky trošku pro tenhle případ. Já řeknu jenom OpenShiftu, tady je Git, v kterým je ta routa nadefinovaná, ten samostatný kód, a ten OpenShift to vezme a pomocí něčeho, co mu říkáme S2I, v podstatě vyrobí ten kontejner už uvnitř OpenShiftu. Znamená, já jako vývojář nevyrábím kontejner, já jenom říkám, tady je kód, a OpenShift si spustí ten svůj celý proces, uvnitř kterého se děje ta stejná věc v podstatě, to znamená, vyrobí se Maven artefakty, ty se nějakým způsobem nasadí a spustí někde, v nějakým runtimeu, v gameu, a akorát to dělá OpenShift. To znamená, ten kontejner nevyrábím já jenom dodám kód a řeknu, tady je, děj si ho sám. No? Paní už mě chce pomalu vyhnat, ale já ještě to dokončím. Jo, to je super. Jo, takže tohle to jsou nějaký, pro mě je podstatný to, že já jako vývojář zase si nějakým způsobem vyrobím nějakou integrační logiku. V tomhle případě se nestarám o věci
jako je ten fabric, to znamená, jakým způsobem se to bude nějakým způsobem deployovat. On, ten fabric je trošičku stejně jako víc nástrojů pro někoho, kdo už se stará o ty integrační prostředí, než kdo reálně vyvíjí tu integrační logiku. Ale podstatný je, že já to vyrobím jednou a těch možností mám několik. Jo? Může mi to jít do toho fabriku, který je standalone, může mít do toho OpenShiftu. Potřeba pochopit ten akorát ten koncept, že vždycky, zatímco tady, jsem měl nějaký runtime, ten Fuse Fabric je nějaký kontejner, prostě, který někde běží, do kterého já prostě nasadím skompilovanou Javu, tak tady prostě upeču kontejner, v kterým je nějaká rauta a tu ten kontejner někde pustím a řeknu, tady ten kontejner běží. Jo? Změna v tom konceptu je taková, že zatímco tady u standardního kontejneru, jakoby, pardon, jsem trošku přetížil slovo kontejner, tohle to je javový kontejner, jako třeba EAP, aplikační server, něco takového, v tomhle případě OSGI to může být. Tohle je linuxový kontejner, jo? Chápem rozdíl. Jo, to jsou dvě různé věci, to nebudu radši takhle říkat. Prostě a jednoduše, zatímco tady jsem dělal nějaký typický javový deployment, to znamená, tady jsou nějaký varka, ty tady nasaď a pust, tak tady upeču kontejner, který kontejnerový image, který obsahuje v podstatě tady ty varka a ten svůj runtime celý uvnitř a někde ho pouštím. Jo? Takže tady si naprovižnuju nějaký nody, které mě běžej a něco na ně nasazuju. Zatímco tady prostě jenom replikuju ten kontejnerový image a pouštím ty kontejnery někde. Což jsou dva jako zásadní jakoby rozdílný přístupy. Nicméně podstatný pro mě je, že já na jednom místě dělám tu integrační logiku, můžu ji nasazovat jak na ten OpenShift, tak na ten standardní a v podstatě Fuse. Tak, abych to nějak zavřel, než mě vyženou, už přetahuju, tak bych chtěl říct, že to, co už jsem říkal na té druhé přednášce, já se trošku jakoby jako duplikuju, že to stejné, co dokážu dělat tady s integrační logikou, dokážu úplně stejně dělat tady s business procesama. Jo? To je identický přístup. Ten důvod je takovej, že ta strategie toho Red Hatu je jednoznačně používat ten OpenShift a ty kontejnery, které prostě ukazují, že je to cesta, kterou se pravděpodobně budeme vydávat v nejbližší době, jakoby jako platformu. A opravdu cokoliv já na tom middlewareu dělám, umožnit poměrně jednoduše nasadit do toho OpenShiftu. Jo? Ať už jsou to, je to integrační logika, nebo jsou to procesy, nebo jsou to nějaký mobilní backendy, nebo jsou to normální aplikace, které mě třeba běžejí třeba na EAPu. Jo? Takže opravdu ta vize je taková, postupně umožnit, aby člověk dokázal vyrobit nějaký artefakty a buď je deploynout na ten middleware standalone, tak jak mi klasicky běží, pokud je to pro mě vhodný, anebo ho prostě vzít a deploynout na ten OpenShift v případě, že ten OpenShift mám. Tak, a to bude za mě všechno. A děkuju za pozornost.